Jo, hele, tak je to takový složitý a nemáme povolený streamy a myslel jsem, že v rámci rozhovoru to je OK, ale není. Musí to mrzí. těšil jsem se na to, řekni lidem, že jsem se těšil, omlouvám se, mrzí mě to, ale jsem tu pro tebe kdykoliv v sobotu nebo v neděli. Klidně přeští tuhle zprávu na streamu, dáme to o víkendu, budu rád. Uh, jo, dáme to o víkendu.